dnešní velmi vyrovnaný zápas bude hodnotit blokař Lubomír Saněk. Lubomíre, jak ty vidíš dnešní zápas? Přece jenom především ten druhý a třetí set byl diametrálně rozlišný. No, tak taková, jak se říká, kočka myš. A jsem rád, že jsme to zvládli na 3-2, protože Brnu šel každý set vždycky podání, tak utekli. A my jsme excelovali ve obraně ty dva sety a tiebreak zase naše obrana rozhodla, takže jsem strašně rád, že to skončilo 3-2 a že můžeme jít do Vánoc s vítězstvím. V tom prvním a druhém setu hodně jste kazili servis, bylo to dané taktikou, že jste měli hrát co nejtvrdší, nejtěžší servis? No, tak jsme chtěli trošku je odtáhnout, protože ta obrana pak je jednodušší. A říkám, že risk dobrý, ale nesmíme kazit 3 podání za sebou, to do extraligy nepatří, takže říkám ty dva, pak ten třetí už musí mít v hlavě tím, že jde za, a že už musí nějaký dát, jakoby to se zlobím po každý, ale říkám, na tomhle musím ještě pracovat, říkat si to pořád, že prostě 3 podání kazit nesmí za sebou. V tom čtvrtém setu už to bylo na hraně, měli jsme dokonce matchball, bohužel v úvozovkách museli vyhrát až v tiebreaku, kde ale ty vidíš ty příčiny, možná to byl ten druhý set? No tak oni, když se zblázní jeden na podání, tak on si pak věří a ten kolektiv prostě kolem něj lítá a ono to je takový jejich hra, to bylo i v loni, ono se ono to pokračuje, ale říkám, zvládli jsme to a je to dobrý. No. Byl to vlastně první zápas v rámci druhé poloviny základní části, nyní jsme na třetím místě, tak to po tom nevydařeném startu je asi dobrý. A jo, tak stoupáme, tak ono to bylo v začátku trošku daný, že ty kluci přišli za prvé z národějáku unavený, že jo, zraněný, bohu už začíná prostě nám pomáhat, takže když to budeme takhle točit a prostě, jo, ještě potřebujeme si středňáka, aby Kuba po Vánocích už se dal dokupy a když budeme všichni se takhle točit, tak prostě si myslím, že půjdeme ještě vejš a možná můžeme i v té lize mistrů ještě v nějaký zápas překvapit příští rok. Teď nás čeká v úterý zápas v rámci druhého kola základní skupiny Ligy mistrů. Pojedeme do italské Civitanovi, tak tam určitě budeme chtít navázat na ten skvělý výkon proti Řešovu. No, tak tam můžeme zase s čistou hlavou, že jo, oni musí, protože prohráli v Berlíně, takže tam nás čeká hodně těžký zápas, s tím počítám, že prostě nastoupí v plné palbě na nás a my prostě zkusíme zdorovat nějak a urovat zase třeba bod, no, nebo každý set, že jo, takže budem to zkoušet a těšíme se na to. Tak díky za rozhovor, ať se to podaří. No, díky. Dnešní pětisetovou bitvu bude hodnotit také trenér Michal Nekola. Trenére, stejně jako v tom prvním kole, kdy jsme hráli s Brnem doma, dnes výhra v tiebreaku, dnes ale možná škoda především toho druhého setu, ten byl diametrálně rozdílný například oproti tomu třetímu. Tak dnešní utkání bylo hlavně o servisu a kdo byl razantnější a důslednější na servisu, tak vyhrával ty jednotlivý sety a z tohohle pohledu jsem rád, že jsme byli ve třech setech lepšími a dneska to bylo vybojované vítězství, hodně těžký a hodně si ocením toho vítězství. Takže ten rozdíl, kdy v druhý set vyhrálo Brno 25-17 a my ten třetí 25-14, byl to především v tom servisu? Jednoznačně, já vidím tohle z toho, že byl hlavní faktor, který se prolínal celým vlastně tím utkáním a i díky vlastně podání v tiebreaku my jsme otočili ten nepříznivý stav a dotáhli jsme to do vítězního konce. Do toho třetího setu pak přišel Honza Galabov místo Aleše Správky, tak byl to nějaký taktický tah nebo nějaké zranění? Ne, nebylo, prostě chtěli jsme změnit rytmus hry a využít vlastně lavičky v okamžici, kdy se nám nedařilo, takže jsem rád, že všichni kluci, kteří tam přišli, tak tomu týmu vlastně v tom utkání pomohli a to, že se protočili 4, tak to je jenom pro nás dobře, že jsme měli tak široký kádr. A určitě se pak i vám lépe koučuje ten samotný zápas, když už se může zapojit i Tomáš Kryško. Jo, tak pomáhá už na tréninku, jak už jsem říkal, v Benátkách, prostě bojuje o každý balon už i na tréninku a tu příležitost si zaslouží jo, a myslím si, že se jí chopil. To, že jsme nedotáhli ten čtvrtý set, že jsme nám dostali to ESO, to prostě je volejbal, to se stane. Zase na druhou stranu my jsme to takhle otočili v pátém setu. I přes ten poměrně nedobrý vstup do sezóny, teď jsme na třetím místě, to znamená, že už pomalu stoupáme nahoru a začíná se dařit. No já věřím, že jo, už ty výsledky jsme stabilizovali, i ten kádr se nám vrací tak, jak bychom si představovali a odpovídají tomu ty výsledky těch zápasů a jsem rád, že držíme tu šňůru teďkon
v extralize a věřím, že tohle vítězství nás posilní do toho posledního boje letošního v Čivitanově. Tam nás určitě posilní také myšlenka toho prvního zápasu proti Řešovu, kde jsme předvedli excelentní výkon, nicméně v Čivitanově právě na jejich půdě to bude hodně těžký oříšek. No jasně, Čivitanova prohrála první utkání v Berlíně, takže je to favorit skupiny a v domácím prostředí určitě nebude chtít ztratit body ani sety a my budeme muset vynaložit maximální úsilí, aby jsme se jim pokusili něco sebrat, stejně tak jako proti Řešovu. Řeknu klukům, aby neřešili stav a prostě bojovali o ten balon, který bude před náma. A věřím, že předvedeme dobrý výkon. Trenére, díky za rozhovor a třeba v úterý překvapíme. Díky.